nového videa. Tady z moje, jo. Moje. Vy to nevidíte? To se vám moc omlouvám, že to nevidíte. No, takhle to necháme. Je to survival, jo, je to easy. Další vlak. Chlasovek! Dneska pojedeme na výpravu. Na největší výpravu světa. No dnes. Jak jste viděli, mám tam enchanting table. Ano, je. Nejste slatý. Mám ho tam proč? Protože tady mám tolik vzácných věcí, jako železnáty a to, co se nachází na lesnici. Protože jsem byl na průzkumu pro hledavé lesnice. A řeknu vám, že to byla fakt... Byla to švanda. Je obsidian, ten taky stačí. Na chvíličku si nechám. Kupnu náhodou hrát, což mám. Takže koníčku. Nechom se zda přijedat. Vydám zpátky do naší staré vesnice. Hrám. Oni to je mnohem rychlejší než pěšky. Hej! Ale uprostřed cesty si napadu dolů když na... To je. A vy už tady je. Jíha! Ej, kolik to mi chtěl? Nebojte, nejde. Jsem byl tak už tam nikdy nepadl. Já to tiž. Je. Tady je.
dobrý je slunečno. Jak víte, vždycky to dělám. Musím to dělat, zkoušel jsem s kamerou, klidně vám to dám, no? Je, ale vlastně co? Možná. Tak. Rychle! Noce je vesnice, já chci do té vesnice. Já tam chci! Budu tady tak dlouho skákat. Co je vlastně? Ložnice je plná zombie vesničky. Jste zubné zombíci? To bolí, nechci to, nechci vesničky. Já to stopnu, jo, já jsem tady, to tady všechno pozabil. Promiňte, já se omlouvám. Já se mi spadla kamera. To už se prostě stalo. Promiňte, já jsem musel odjet, já jsem si tam koupil, jo. Já jsem hledal, že si tam náhodou není to. Nebo že by to... Jak se to jmenuje? Nechrám sakra. Já tam nejde. Čor, mori, kutku, čor, já tam nevesím co. Jo, chtěl jsem vidět to. Já ještě tam nevím, ale to je. Ale ono se zlívá. Hej, tak rychle za ty naši. Tady někdo z nich tam vždycky. Takže budeme doma, jak se budu spalovat. Ještě prvé vidím tu věci. Tam celou dobu chci tady vidět. Thank you.
Dobrý, natáčím. Já se bojím. Počkat. No, už natáčíme 10 minut. Tak 12 minut. Už zase! Já si ozvu. Tak, budeme to muset ukončit. Mně se líbilo, že jsem smůl jako tak točit, ale já jsem se ztratil. Jak vidíte, jsem kreativní, že jo? Já jsem se ztratil. A nevím kudy. Domů. Takže já se budeme muset zůstat v téhle vesnici. Vypadá hezky, jestli se tu není golem, protože já jsem se ztratil úplně. Já jsem jako kdyby letěl strašně rovně. Tam jsem viděl vesnice, které vůbec neviděli. Pak jsem tam zaločil, jo, a potom jsem je jako kdyby nakřivo, jo, jako. Počkejte, já vám to ukážu. Takhle jsem letěl a doletěl jsem sem a já myslel, že už to bude nějaká, které jsem nebyl, a ono to je tohle. Tak, já se s vámi lučím a...